Lidi mě neuslyší do svání. Nekoukej na to furt. Koukej se před sebe, děkuju. Sorry. Fakt nechci natočit, jak nabouráme. Děkuju, ne. Pohodě. Čus lidi. Čus. Ahojky všichni. Ahoj. Kam pak jedem? Jedeme do Lisí. Kvůli Kazmovi a tak. Jedeme na Money Rain. Doufejme, že to tam je teda. Jo, no. Pamatuješ si mě, ale Dodo nepamatuju. Asi si změnil nickname, jako všichni vždycky. Tak si to užijte, děkujem. No a jestli bude co vůbec. Ale uvidíme. Doufám, že tam něco bude, no. Jako teď záleží jenom na tom, jestli jsme to dobře rozluštili, tu šifru. Jo, to je Pokud pravda. jo, pokud to opravdu je dneska v 10 hodin, tak Ale jako tak to nestíháme bude tam prostě. Jako Nestíháme to trochu prostě, je to fakt napjatý, ale uvidíme, jestli to dáme, no. Kazma je plázuje nadal to prostě na 10. a myslím si, že to spousta lidí jako nestihne vůbec. To nevím, no. Jinak lidi budu ráda, když budete lajkovat. Aspoň se to dostane k více lidem. Kam jedeme? Jedeme do Lisí. Do Lisí nad Labem. Jedeme na Kazmu. Jedeme na One Man Show, nebo spíš na One Man Show The Game. Doufám, že tam něco najdem, protože jsme dneska dostali e-mail s šifrou, tak uvidíme. Doufám, že vám něco natočím. Už máme 11 minut jenom. A budeme tam. A ještě tam musíme někde zaparkovat a pak tam dojít, takže budeme tam. A ještě tam musíme někde zaparkovat a pak zazdílení. A já tady nemám signál. Nevadí, to se za chvíli spojí. U Lisí bude signál určitě. Jak jsme v lese, no. Trošku data. Se do lidi trošku na... Jako. Lehce, no. Se mi nelíbí. A tak dolary jsou nepromokavý. Hrozně lag, já vím, sorry. Jsme v lesích, bohužel. Nemám tady moc data. No to nevím, jestli dáme. Určitě. Doufám, že nebude pršet. Jakoby, nebo ono prší, ale doufám, že nebude pršet jakoby pod Brahy. Co to je? Jaká vesnice? Netuším, ale dívej, kolik tam jde lidí prostě. Budete vysílat na místě? Jo, určitě. No, budem, jako, já nemám v plánu to vypínat, ale pořád to mám žlutý a už mám jako plný signál. Nevidíš někde vrtulník už? Ne. Asi brzo ještě. Tak za 3 minuty to má schodit, tak to není úplně brzo, ne? No, tak podle mě to uvidíme docela z dálky, jakože. To nevím. Jsme 5 kilometrů od toho, tak vrtulník už bychom určitě viděli, kdyby byl z vzduchu. Za jak dlouho tam budete? No, máme 6 minut. 6 minut.
Ale jakoby nevíme, kde budeme parkovat a tedy, takže I don't know. Stabilní připojení to bylo. A vsadím si, že bude někde jinde. No nevíme, no. Při nejhorším zapláčeme, no. Děkuji za osrdíčkování. Sorry, mám tady nějaký nestabilní připojení. Nevím proč. Já to zkusím pozastavit. Crashovat. Lidi, mě by zajímalo, kolik z vás tam reálně už jako je. A... Děkuji za růže. Co hledáme? Jedeme do Lysí nad Labem. Zakazmu. Ano, na Many Rain a uvidíme, jestli to vůbec stihneme. Já pořád mám nestabilní připojení a nevím proč. No tak, protože jsme prostě na vesnici. Já vím, ale já jsem měla plný signál už. Jak dlouho jedeme? Asi hodinu sám. Budete streamovat živě celou show? Jo, já budu se snažit. Pokud bude co streamovat teda. Místo přistání vrtulníku, nebo spíš vzlet vrtulníku, ale jakoby má to být asi u Lysí, co jsme jako zjistili z té šifry a ještě z pár věcí jiných podle toho videa, co točil s tím vrtulníkem a tak. Takže uvidíme. On psal vlakem, já vím, ale tak to bychom nikdy v životě nestihli, jakože. Chápeš? My to máme hold trochu dál, no, takže... Jo. Takže aspoň něco a... My to máme hold trochu dál, no, takže... Jo. Takže aspoň něco a uvidíme, no. No uvidíme, jestli něco uvidíme vůbec. No hlavně uvidíme, jestli někde zaparkujeme. Jo, to jo. Za mnou jako docela dost aut, přede mnou poměrně taky, jako tamhle jedou nějaký 2-3 auta a všechno to jede tam, takže jako uvidíme, no. Hlavně ten parking jako bude asi kritický a pak tam budeme muset nějak doběhnout kus. Já to nechám asi tady v té vesnici někde. Tak hodně štěstí, děkujem. To budeme potřebovat, hlavně na to parkování. Hlavně na to chytání, že jo? No to tak. Teda stihneme nějaký chytání. 10:00, no takže lidi právě teď to začíná. Za chvíli je 10:00. A my tam pořád nejsme a... Už jenom minuta, nebo možná půl minuty. My tam furt nejsme, to je vtipný. Takže dvorce. Tak a tady někde. Čau Petře. Prostě zaparkujem, ale... Si posílal to video se souzřednicema Michalovi, jo? To ani neví teda. To nevím. Kam jdeme přesně? To ti nemůžu říct, ale jdeme k Lysí nad Labem. Tak hele, tady parkuju. Máme to 1,3 kilometru. Jo, tak to jsme asi ve Starý Lysí, jak jsem si myslel. Ne, dvorce. Nějaký dvorce. Takže jo, ve dvorcích. Běžíme. Tak to je blíž v tom případě, no. Běžíme, ok. Beru tašku nějakou na prachy. Vydrž. Vydržte. Já si vás přepnu. Tak lidi, doparkovali jsme, ale jsme docela daleko. Vem něco, to je jedno. Neřeš to. Okay. Třeba tohle. Vem nějakou prostě tady. Hele, já budu potřebovat, aby si zjišťoval kudy, protože já kudy. On to zruší kvůli počasí určitě. Doufám, že ne. Tady neprší, takže je dobrý.
Mám pořád nestabilní. A já bych to měla zrestartovat, jinak ty lidi uvidějí píčovinu. Lidi, dejte mi když tak follow. Já bych to náhodou musela restartovat, protože mám pořád nestabilní připojení. Ale už mám plný signál, takže jakoby nechápu. Lysá nad Labem to je. No, tady jsme právě. Nebo teda jsme ve dvorcích, takže... Hele lidi, napište mi, jestli se nějak hodně sekám nebo něco. Mě to pořád píše nestabilní připojení z nějakého důvodu. Když mám plný signál už. Co? To asi lepší nebude. Ale teď mám plný signál doslova. Já vím, ale tak... To musí být signálem, víš? A čím teda? A tu kvalitu toho připojení já nevím, to neřeš, prostě to neřeš. To nic asi neudělám. Lidi, když tak to lajkujte, budu ráda. Já to tam. Od kolika to je? Mělo by to být od 10. Už to asi začalo. Hele, už mám zelený, už to je v pohodě. Už to je v pohodě. 10 minut a jsme tam. Tak jo, tak se tam možná uvidíme. Ukaď cestu a nebe, ok. Ukážu, vydrž. Jsme na silnici teď, jo, tak... Jinak neprší, ale jako je docela oblačno. Dáme si sprintík chvilku. Dáme si sprintík, aha, ty vole. Tak jo. Tak dáme si sprintík teda asi. Je tady vole milion aut. Už tady zastavuju random na silnici prostě. Já vám to ukážu. Tam jsou auta, vzadu. Doufám, že něco vidíte, snažím se to držet stabilně. Tam je nějaké auto, zastavení. A tam ještě vepředu jsou auta. Ale tak můžeme dát sprintík asi trošku. Jo, dáme sprintík. Běžela jsi někdy s mobilem v ruce? Ne. Nebo možná jo, ale... Tady jsou taky auta. Tady je aut. Já to natočím. Tady jsou auta všude. To jsou 100% auta od nějakých lidí, kteří sem šli kvůli těm prachám. Mám zase žlutej, vole. Nesnáším TikTok. Děkuju za sdílení. Kde jste? Jsme v Lysí nad Labem. Plno lidí píše, že v Milovicích to je. V Milovicích? Jo. To je úplně jinde. Já doufám, že to je tady. Já jsem koukal na Flight Radar, tak jsem vrtulník přestával reálně v té Lysí, takže... Jo, to jsme koukali, no. Ale nevíme. Nevíme to přesně, hele. Ale podle mě už tam... Ale a máte to někdo potvrzený, že to je v Milovicích? Je tam někdo? Děkuju za lajky. Podle mě tam dojdem.
A reálně prachy nebudou nikde. Ale proč by jinak vypínal ten livestream, že jo, do toho monumentu? Jo no. Byl ten livestream asi do včerejška a dneska už nebyl. Takže si myslím, že jako je to docela pravděpodobný, že to bude tam. Milovice to nebudou, podle mě jdete správně. Ale policie? Policie tady je. Sorry, že ji natáčím, ale... Doufám, že jdeme správně, hele. Doufám, že jsme sem nejeli jen tak, ale... Jako... Já jsem na to zvědavá prostě. Možná jsme měli zaparkovat ještě dál. Proč lezeme na trávu? Aha, ok. Tam byla nějaká flaška. Ale vidíš, značky jsou tady fotky. To je jasně tady prostě. No je tady jako hodně aut, no. Tak si myslím, že to bude tady. Lidi lajkujeme, dáme aspoň 10 000. Ať to vidí co nejvíc lidí. Kde jsme? Jsme u Lysí nad Labem. Případně budete mít aspoň nějaký výlet, když už nic. To je pravda. Ještě jsem pořád neviděl vrtulník. Já taky ne. Ale podle mě už jakoby... No my tam ještě nejsme, že to ještě daleko docela. Ne, už jo? Já to tady neznám, já jsem tady nikdy nebyla, my jsme tady nikdy nebyli. Kdyby jsme tady byli, tak bychom možná věděli, kde zaparkovat. Lasko, promiň, jestli to chceš vidět. v pohodě. Já se snažím, abys nebyla, ale... Jak daleko to ještě je? Tady, na tom poli už je. Hele, tam jsou taky nějaký lidi. Jsou správně asi. Tak to je nářez. Takhle ty nějaký ten. Aha, já jsem roditelná, nebo já jsem si tak na Prahu, že jo. Jsme teda taky kousek od Kladna ještě dál. A vyráželi jsme v 9 teda, takže... No my taky. Nebo na chodí později. Já si taky myslím. Čekají právě, až se navají lidi. Tady je plný parkoviště. Tak jsme to asi dobře. No asi jo. Já si myslím, že ano. Paráda. To je frontál nebo ne? Vypadá to, že jo? Já nevím, asi jo. Že čekuju se vnitř mé kartičku? A občanku ještě, no. Aha. Aha. Tak se zdá. Já pojďte prosím nahoru, pozor na auta. Jo. Děkujeme. Vidíš, že se na parkovaci tady. Jsme asi správně, bych řekla. V Milovicích to není. Kde to je? U Lysí nad Labem. Však víte kde. Je tam monument.
Jak jsme měli teď sem? A tam možná odjelo nějaký auto, ne? Oh. Co tady řeší? Tak jsme tady lidi. Jo. Tak to jsem si nevzala dobrý boty na to. No tak to je jasný. Co jo, tady lidí? Už něco bylo, nebo? Ne, tady je ticho. Nic čekají, už slyší vrtulník. No, asi jo. Tak jsme tady. Co máš zpoždění trošku? To je dobře. Kdy to začne, nevíme. Ale mají drona. A natáčí to z Jo, těch tam plošin. je dron, no. Je i za tebou jedna plošina. Ty jsou plošiny. Tak jsme to stihli lidi. Jo, jo. A je tady fakt hodně lidí. Dneska máš nějakou tu tašku. Mám. Tak jo. Jak tady mají Děkuju všem za jak tady sdílení. mají všichni ty tašky, ne? Jinak vítám 400 lidí. Jinak je to tady docela, řekl bych, že tu jako není až tak moc lidí. Zase tak moc ne. Ale nekontrolovali zatím kartičky ani nic. Ne no. Si divím. Kde jsme? Jsme u Lysí nad Labem. Já myslím, že stačí, když natočíš toto. Jo. To přiblížíš. Jde to zoomnout. Co mám na to? Jo, tohle. Tak, myslím si, že teď je úplně každému jasný, kde jsme Jo. a kdy to je právě teď. A jak jste se o tom dozvěděli, že tam máme jít? Dostali jsme e-mail se šifrou a z toho jsme nějak poskládali souřadnice, takže tak. A taky kdy to bude, což bylo v 10:00. Jakože nevyšlo nám to úplně přesně, ale nějakým odhadem. Jo, jo, jo. Nějak tak. Děkuju za follow. Kdy to má být, hele, úplně nevíme přesně, ale má to být v 10:00. Nevíme, kdy přiletí vrtulník teda, no. Tamhle už něco letí, Jo, ale to bude Kazma. to bude Kazma, no, To je nějaký určitě. malý vrtulník. Určitě. Počkejte, vidíte vrtulník? Právě něco přilítá přímo na vidíte. naši louku. Tam vzadu. Asi obhlídka terénu. Vítám 700 lidí. Ne, nevidíme u Milovic, jsme někde úplně jinde. Jsme tady. Na co čekáme? No čekáme, až přiletí vrtulník, Čekáme, ale až tohle padnou ne. prachy. Na co bychom Ale to není on tady tam. To bude Kazma. Co tam čekuje? Jsme u monumentu Lysa nad Labem. Lidí je tady odhadem tak 300, 400, možná ani ne. Kazma z nás má srandu. Aha, ok. Jasně. Jo, ten tam teď sedí v tom vrtulníku a směje se nám a říká si, tyjo, Co tady ještě dělají? nevidí, Vždyť se nic že- nestane. že nic schazovat nebudem. Kde to je Lysa nad Labem? Co
se má stát? Má se tady... Mají z nebe padat prachy. Jo. Možná, uvidíme. Budeme to streamovat. O nic nepřijdete, všechno uvidíte. Kde to je? Je to u monumentu. Akorát nevím, jak budeš chytat, jako no. Nebudu. Ty to budeš chytat. Je Připrav že já se. budu chytat sám a ty budeš držet mobil a natáčet. Přesně. Tak to je super teda. Nebo já jednou rukou možná. Dobře, budeš sbírat ze země. Musíš zahodit ten mobil a prostě rychle chytat. Nebudu zahazovat mobil. Já potřebuji peníze, nechcete mi dát 100 milionů, třeba 1000 korun. Hele, já si myslím, že mi jakoby na nás bude tak $1 třeba. Uvidíme, no, uvidíme, kolik toho spadne. Jo, takže určitě nebudeme mít 22 milionů, jako to ne. Protože stejně bychom to museli zdanit, takže bychom stejně neměli 22. To je jedno. Pořád tady je vrtulník, ale není to ten správný s tím kontejnerem. Ale vypadá to, že víc lidí už jako nepřichází. Kolik dáme na charitu? Kolik dáme na charitu? No tak jasně, že všechno. Jo, úplně všechno, samozřejmě. Lidi to na tom nalepený. Jako, stejně jsou znehodnocený ty bankovky, takže reálně ti nezbývá nic jiného, než to fakt načíst a poslat to na tu charitu. Já to tady celý natočím, všichni lidi tady. Tady je ten monument vzadu. A je tady milion lidí. A pořád je tady ten vrtulník, pořád něco sleduje. Hlídají karty, hele, zatím se nás nikdo neptal na nic, takže prostě, ani na občanku. Prostě jsme sem prošli úplně v pohodě. Jediný co, tak tam, tak tady jako odhání auta. Parkoviště už vypadá, že je plný tady. Tady je parkoviště. Fakt jako malý parkoviště, ale už se sem nedostanete autem, takže... myslím si, že ne. Jedině zaparkovat někde ve vedlejší vesnici a doufat, že to stihnete. Ale tam je vzadu je nějaký auto a tam je nějaká louka velká. Ale tak to bude posílat určitě sem, že? Asi jo, no. Je tady policie, jsou tady hasiči. Je tady všechno možný. Kde jsem to zjistila? Stíši Fritz nám poslal přes e-mail. On posílal šifru zase na e-mail. Kdo jste si aktivovali tu kartu druhou, nebo jakoby tu kartu prostě z té hry. Ale něco vypadlo z toho vrtulníku. Co to je? Nevím, něco se snáší. Asi zkoušejí, kam jde vítr. Takže tam. Jo, to je možné. Kde to je? Lisa nad Labem, všichni, je to ale u monumentu. Vítr jde tam, takže já bych se posunul trochu. Kam si myslíš, že to bude padat? No, někam na Lisou. Jo. Myslím si, že lidi v Lisí budou mít radost. Zdravím 2 miliony, ne, 2000 lidí. 2000 lidí tam máš? Jo. Jsi dobrý blázen. Ty jsi dobrý blázen. Tak to byl hodně špatný odhad, 400 lidí. Děkuji za růže, díky moc. To nebyl odhad, tam bylo 400 lidí. Jakože diví, kam až to letí. To poběžíme sakra daleko. Nepoběžím. Já tam natočím, já nebudu běhat. Kolik to začíná? Nevíme, čekáme. Mělo to začít v 10:00, nebo jako možná to začalo v 10:00, jakoby, ale... My jsme to ještě nebyli, my jsme přijeli 5 minut pozdě, klasika. No, nebo 10, bych řekla. Ale jakoby ještě se nic nestalo zatím. Ale fakt jsem čekal, že tu bude... Kde to je? Lisa nad Labem je to lidi. Děkuji za dárky. Čekal jsem, že tu bude opravdu jako víc lidí. No já teda ne, protože... Je tady poměrně málo lidí. No tak jako, ono to je docela daleko od, jako...
Třeba od Prahy, no. Ale už odlítá. Dobrý znamení. Neodlítá, letí sem doslova. Ale letí pryč, ne? Ne. Slyším míň a míň. Aha, jo, aha. Tak já jsem si myslela, že to letí sem. Tak on mu musí uvolnit cestu, že jo? Tomu druhému. Oni tady nemůžou lítat oba. Díky za růže, díky moc, Ondřeji. Ten by to neunes. Lisa nad Labem připnout. Jo, já se budu snažit to připnout. Počkej, to budou fejkový prachy. Připnout tento komentář. Jo, už je to připnutý. A už se vrací. Díky moc za růže, díky. Nejlepší je, jak nikdo neví, kdy to má prostě přiletět. Jo, nikdo, no. A ani nevím, odkud to bude, jako. Ale někde tam od té Lisí to bude. Jo? Protože tam včera přistával. Jo, to je možné, no. Zdravím skoro 3000 lidí. Jako, ale je na to fakt ideální den, nefouká moc a vypadá to, že jako nebudou ty prachy úplně všude, ale uvidíme. Hele, zatím se nic moc neděje, ale čekáme na vrtulník s kontejnerem. Docela nízko. Tak. No kontejner s dolarama přece. Money Rain. Si děláte srandu, že to tady někdo nezná, jo. Děkuju moc za růži. Hele, zase vypustil něco. Jo. Už hází prachy, tyjo. No to nejsou prachy. Dívej, to jsou? To jsou prachy. Nejsou. Je to malý. Co tady dělá furt ten maňák? Neskouší, kam jde vítr, že jo? Prostě oni potřebují vědět, kam jde vítr, proto mají ty fáborky na těch... Kde to je Lisa nad Labem, to je? Lisa nad Labem. Lidi už těkají pro prachy, že jo? Lol, to No, už něco znáší, že jo? Ale to nebude. To nebude ono. Co to je? Nevím, to jsou nějaký jenom fáborky nebo něco. Podle mě to jenom čekuje, kam to bude padat nebo něco. To nebudou prachy, to nebude vyhazovat po jednom, jako. Dívej, co to je? A nebo nás zase nějak pojebal. Co to padá? Co to je? To nejsou prachy. To jsou nějaký prostě nějaký ty. Nejsou to doláče, ne? Nejsou. Nikdy v životě. Šlo nějak koukat. To by vypadalo úplně jinak. Lisa nad Labem, máte to připnutý doslova. Budu to streamovat. Hele, ale tamhle už něco Děkuju dopadá. za růže, děkuju za Ale už to lidi dárky. chytají. Ale už to chytají lidi. Fakt jo. A reálně to Tam nic dopadlo na není holku, doslova. takže- Jo, chytli to teď, fakt. A tam nic, to ale, nejsou. Ale nevypadalo to, že to by to byly prachy. No kdyby to byly, tak vole, tam už všichni to berou, ty vole. Za mě bude ještě házet. Podle mě to jenom týzuje, prostě. Zatím. Vyhazuje kravinky, jo, myslíš? Jo. Tamhle dopadají, vidíš? To, Jo. ano, no. Takže si myslím, že bychom fakt jako klidně mohli jít tam trošku. Hele, mě to je jedno, někam půjdem klidně. Nějaký ticho najednou. No, tak... Je tady ticho, protože odletěl vrtulník, no.
Tak. Teď se otočí vítr. Děkuji moc za dárky. Co? Teď se otočí vítr a poběžíme zase na druhou stranu. Jo, se stalo. Já už se těším, až přiletí ten kontejner. Já myslím, že to nebude dobré. Potom, co vyzkoušeli ten vítr, tak nemůžou moc dlouho čekat. Oni nemůžou počkat prostě na to, až se otočí a půjde jim to jinam, víš co? Děkuju moc, Ondřeji. Díky moc za dárky. Dáme tam nový cíl tady, zatím, než přiletí vrtulník. Lidi, co si myslíte, že je lepší? Dárky na TikToku nebo prachy z nebe? To je jasný. To je jasný, láska, co je lepší. Stydíme se za vás, tak jo. My se nestydíme, nás to jenom zajímá. Děkuji za dárky, díky moc. Já vím. Kontrolují ty registrace, nekontrolují, nás nekontrolovali minimálně, takže... Tady by asi úplně nepřistál, tady je fakt hodně. Kdo ti volá? Bratr. Aha, jo, tak to jo. On psal na stream. Nejdem chytat. Jak o tom víme? Víme o tom díky e-mailu. Co nám přišel, když jsme si aktivovali karty. Jako hodně lidem to spadlo do spamu, jo. Jo, jako, to je docela smutný, no. Je to blbý, no. Děkuji za dárky. Někdo tady přijel. Teď podle mě budou něco říkat. Teď budou něco říkat doslova. Podle mě tady budou něco říkat. Tamhle máš štáb? Jo. Kde to je v lise? Jo, je to v lisí. Jsem se měl namazat lepidlem, tyjo, jenom tím problémem prostě. To by ti neprošlo. My máme jednu tašku reálně a podle mě si tam všichni se běhnou, až to začne padat. Díkuju za růži. Něco se děje? Já chci mít teď taky 4kolku, jo. No já taky. Se tady mohla objíždět. Jo, to z té 4kolky přímo. To bylo super, no. Děkuju všem moc za follow, za lajky, za dárky, za všechno. Díky moc. Tak kde to vázne? Kolik to ofiko začne? No nevíme. Mělo to začít v 10:00. Tady všichni jenom čekají, až prostě přiletí ten vrtulník. Už je to půl hodiny doslova. Ale jako tenhle pytel, ne, že se tady rozběhne. Nic. Vzali jste si velkou svačinu? Ne, vzali jsme si jí. Vzali jsme si jenom pití a tašku. A to je všechno. Teda pití máme v autě, takže to je smůla. Ještě jedno na to. Reálně my jsme vyráželi asi tak 10 minut po tom, co jsme vstali, takže... Jo, my jsme vyráželi nějak po 9. Nějak tak. Jinak vítám skoro 4000 lidí. Crazy. Hele, už se to? Vidím sluníčko. Jo, Vyjasňuje se. Možná čekají na to, až se trošku vyjasní, já nevím. Ale to asi ne. Jsme v Lisí nad Labem.
Já myslím, že podle tohle monumentu to poznáte. Ale už jsem dlouho neviděl ten malý vrtulník, takže... Podle mě se připravujou. A teď už prostě přiletí ten velký, to je jasný. A jo, furt jako přibývá pár lidí, ale moc ne teda, čekal jsem to hustější. Podle mě to mají daleko ty lidi. Ale jako dobře jsi to rozluštila, lásko. No já jsem se do toho vrhla, já jsem vstala, já jsem viděla e-mail a já jsem šla a chtěla jsem to zjistit prostě, ale my jsme si to mysleli, že to bude tady, protože že Kazma to má pronajatý, takže jako kde jinde by to bylo, že jo? To by nemohl udělat jen tak na nějakém random místě prostě. A ještě jako mohl pronajmout něco jiného, ale takhle narychlo nevím. Takhle rychle se to dělá blbě. Každý, kdo organizoval někdy nějakou akci, tak určitě ví, že tohle není úplně sranda. Nám teda normálně e-maily přišly, jo, ale možná to máte ve spamu nebo někde prostě. A nebo to poslali jenom někomu možná, teoreticky. Ale nevím. Ten adrenalin mi je Už jsem natěšená úplně. Jo, už máme skoro 100 000 lajků, dáme 100 000. Reálně co vlastně svítí na tom monumentu? Vůbec nic. Ten je úplně ticho. No, ten je úplně dead, no. Třeba začne blikat, až jako poletí ten vrtulník nebo něco. To by bylo cool. Ale víc cool by to bylo, kdyby to bylo v noci. A někdy by tady prostě svítili. Jo, tak to bych byl zvědavý, jak chceš sbírat prachy v noci. To by bylo blbý, no. To zase, jo, to je pravda. Jako adrenalin by to byl dobrý, akorát záběry by z toho moc neměli, no. Ne, Kazma tam už nemá odpočet, to je zasnutý, tam nic není. Ne, on tam byl, ne, odpočet? To nevím. No, já si myslím, že byl nějak do toho Money Rainu jako znova, nějaký další. Jo. Tak to jo, možná těch 14 dní vlastně na to, jak jsme měli na ale to aktivaci. Na tu aktivaci karty jenom. Nevím, no. Tak to asi zaslal, no. Díky moc za dárky. Čekáme na vrtulník. Jestli nějaký poletí teda. Ale měl by. Nějak budu zklamaná, jestli nepoletí vrtulník. Slyším vrtulník? Ne, to byla já jsem... Mě by zajímalo, jestli někdo něco bude říkat, nebo jestli jako fakt čekáme jenom na ten vrtulník. Děkuju moc za skoro 150 000 lajků, díky moc. Kde to je? Lisa nad Labem. Hádej, kdy to bude? Přibliž to, prosím. Nedíte vidět, kdy to tam doslal kozu furt. Lidi, vidíte to, kde to je? Už to vidíte. Bude to tam. Tak kde jinde by to bylo, když tady jsou policajti, hasiči, ty vole všichni. Je to tady oplocený. Hele, nevím, kamery. Jako jinde to asi nebude, bych řekla. Je tady celý štáb OMS-ko, takže... Pochybuji, že to bude jinde. Že tam chodí mladší, hele... Raz, no. Zdravím, dámy a pánové. A něco se děje? Já jsem říkala, že někdo bude něco. U monumentu. A můžete mi zatleskat. Hele, já vám dám takový rychlý instrukce. Helikoptéra s kontejnerem je tady plus minus za 20 minut. Takže tak až v 11 skoro. Já vás poprosím. Ano. Dávejte na sebe pozor. Žádný běhání, šlapání, braní někomu to, co si sebral on. No tak to nevím. Co si tašku vezmu? Pokud bude nějaký takovýhle naše pravidlo, který jste si určitě přečetli, porušeno, okamžitě vás vyvádíme z toho areálu. Prosím, dbejte na bezpečnost. Dobře. Pojďme si to užít všichni hezky v klidu, děláme hezkou věc, máme nádherný počasí. Děkuji moc za dárky. Už nikdy v životě neuvidíte. Můžete mi zatleskat? Jo! Já bych zatleskala, ale nemám jednu ruku. A zatleskal jsem jenom jednou, jo. Chcete mi někdo něco říct? Máte nějaké otázky?
No, takhle z dálky nevím, ale. Ne, já nemám otázky. Jako. Kam to spadne? Co mám říct? Jediná otázka, kam to spadne? Jsme v helikoptéře! Tento odvírá! Jo, on má... Tam vzadu! Jo. Lidi, už to přijde. Za 20 minut. Za 20 minut. Vydržte s náma 20 minut a uvidíte, co jste ještě neviděli nikdy. Proč ne Morava? Lol. No to nevíme, proč ne Morava, ale... Opravdu žádné běhání, na každýho se dostane, je jich tam opravdu hodně těch bankovek. Jo. Takže pojďme si to... Reálně měli šanci i Moraváci, ale fakt by museli vyrazit jako hned, co přišel ten mail. No, třeba v 6 hodin, jo. Mně to přišlo nějak v 6, si myslím, ten e-mail. Díky moc za dárky, díky moc. I když si myslím, že z některých částí to netrvá jenom 4 hodiny. No, to je pravda. Jako všichni asi šanci nemají, no, Ale bohužel. víte co, pojďme se rozcvičit. Ježíš, ne. Nemůžu. Takže lidi, právě teď bude rozcvička. Pojďme všichni skákat. Jo, aha, super. Tak já to skákat. Co jde lidi? Ne, já nebudu skákat, abyste z toho... Abyste z toho něco měli, tak já budu skákat jenom trochu. Kašlete na to, lol. Tak jo. Tak se na to vykašlu. Co říká ten borec? Já myslím, že to slyší. Kde to je? Lisa nad Labem. Díky moc za 200k lajků. Ano, 200k lajků. To dáme ještě milion za těch 20 minut. Už je tam skoro 5000 lidí, skoro. 47k. 15 minut lidí. Opravdu na sebe dávejte pozor. Uvidíme někdo z našeho týmu, nějaké porušení pravidla, někdo něco někomu vezme nebo nějaký nespory, okamžitě budete vyvedeni. Jak to stihnou? No oni jsou tady policajti, oni jsou docela rychlí, řekla. Všude. Oni jsou policajti, to je jejich crew, ale fakt jsou tady mezi náma všude, oni jsou jako... Jo, já je vidím, vidím. Každý hele, já... člověka třeba, já nevím, řekněme 20 metrů. Hele, já to nebudu jako hrotit nějak extra. Taky ne vůbec. Jako. Prostě co nazbíráme, to nazbíráme. Já si myslím, že milion lidí tady není. Hele, ukážu vám lidi. Takže... Pokusím se o to. No konečně se už do toho dostáváš. Není problém. Tak. A už jsme zase u monumentu. Je tady jako docela dost lidí, ale... Jako ještě to tady není plný, ještě klidně můžete přijet furt. Jo, ta helikoptéra tady bude nějak za cca třeba 15 minut. Říkal 20, teď už to bude tak 15, myslím. Díky moc za dárky. Ale říkám ti, že až na to tak $1 pálem. Dělá si z vás prdel, nedělá. Pochybuju. To by to neříkali. Jakože že helikoptéra tady bude za 20 minut, jako. Podle mě letí z nějakého letiště, že jo? Tady z Lisí asi. Nebo teda teprve poletí, jakoby ještě musí se podle mě nějak připravit. Musí se to všechno zajistit a tak, aby to. A nesmíme být nad tím kontejnerem hlavně. To je taky v pravidlech. Nad něj se nedostane, buď v klidu. Děkuji moc za dárky. Já říct pod ní, viď? Jo. Sorry lidi. Já jsem z toho tak natěšená, že já neumím mluvit. Takže všichni se nad kontejnerem bude Kazman. To tak vypadá, že prej to bude pouštět ty prachy. Lidi, je to crazy. Už si těšíme na tu helikoptéru. Hej? Poběžíš? Já ne. Já to nedám s tím celý Lidi, zajímají vás nějaký věci tady z toho místa, který byste rádi jako věděli a ještě jsme vám je neřekli. Klidně se ptejte, co vás zajímá. Jo, já se to budu snažit nějak přečíst. Ptejte, kde to bude. Hádejte, tyjo. Já vám to ještě přiblížím jednou, jo. Já vám to ještě přiblížím. Já si myslím, že víte, kde to je, jo. Nemusíte se ani ptát.
Vidíte to. Je nějaká otázka? Kde to je? Zase. Kde to bude ještě padat? No tady, nikde Jenom tady, jinde, jenom jako tady. oni nemají 10 kontejnerů, jako, a nemají jako tolik peněz, aby naplnili tolik kontejnerů, nebo já nevím. Jaký byl text v dnešním e-mailu? Hele, byla tam šifra, to nebyl jako text, byly tam ty symboly z toho monumentu, nebo z těch kostek a musel si to vyluštit. Souřadnice a čas, kdy to bude. To bude po kouskách? Ne, bude to prostě, je to v jednom kontejneru, bude to tak, jak Kazma říkal, si myslím. To je podle mě tam Týpkovi to spadne za plot a jenom soukromý pozemek, se můžete vrát. Podle mě právě kvůli tomu tady lítal ten vrtulník, aby zjistil, jakoby, jak daleko to poletí, ty prachy. Přijde, že se teda zvedl vítr trochu. Jo, mě taky, no. Předtím jako méně foukalo. Zajímá mě, jak to budeš natáčet, až to začne. Nebudu to natáčet tak, jak to zvládnu natáčet, hele, jakoby. Jo, já tam asi jako půjdu, ale podle mě přítel tam poběží možná, I don't know. Víc? Budeme v klidu. Jo? No, uvidíme. No uvidíme, jak budeš v klidu, no, uvidíme to. Uvidíme, kam to bude padat. Když to bude moc daleko, tak se si poběhnu. Lidi, máte ještě nějakou otázku? Něco zajímavého? Já si myslím, že když hele, kámo, můžu spolupracovat s Kazmou. Hele, to není žádný můj starý, jo. Opočte se říkat něco takového. Ale pro bankovku se ještě vohnu, takže dobrý. Kdy to přiletí? Hele, má to být za nějakých třeba teď už 10 minut. 18 let bylo, hele, mě je 22 doslova. Jako, já nevím. Jsou tady nějaký děti? Vypadá to, že tady nejsou děti. Nejsou, no. Nevidím tady žádný dítě doslova. Fakt je to jako dodržený, tyhle ty pravidla. No i když jako někdo, někomu může být třeba 17, jo, ale jakože... No to nepoznáš, no. No to nepoznáš, jakoby, ale jinak vítám tady 5000 lidí. Škoda, že nejste tady přímo. Jsou na bankovkách QR kódy, no tak měly by tam být. Zatím jsme žádnou nesebrali. Takže... Zatím tady ještě nebyl vrtulník s kontejnerem, takže bohužel. Plná louka bláznů, co si myslíš na tu zbohatnou? Hele, já to jenom streamuju a tak, takže... Dám mu jeden Kazmu. Tam jsou hasiči. Slyším nějakou hudbu. Doufám, že to nemá copyright. Z výtahu, ne? Jak máš takovou tu lineární. Doufám, že to nebude copyrightovaná hudba, lol. Třeba nepřiletí, no měl by. Jo lidi, já vím, že jsou lagy, sorry. Sorry lidi. Mám nestabilní připojení, nevím proč. To je TikTok, sorry. Jo, aha. Ty ne, vole, že mě vypneš. No, tak to vypneš. Tak kde je ten vrtulník? Jinak děkuji moc za 300k lajků, díky moc. Jo, už je to zelený, už by to nemělo lagovat. Reálně tady na té louce je moc lidí, kteří využívají prostě všichni připojení, takže... No, taky si myslím, no. Sorry za lagy, jestli se něco děje, ale neovlivním to, bohužel. Jak jsme zjistili, že to bude tady? Dostali jsme e-mail se šifrou a zjistili jsme souřadnice tak nějak. A taky jsme si odvodili, že to bude asi tady, no. Protože Kazma to má pronajatý, že jo, takže... Čus lidi, zdravím všechny. To má nějaký kouře?
Ale tam je ten dron. Tamhle už dron jde do vzduchu. Letí. Už někam letí ten dron. Jinak sorry lidi, jestli se to fakt seká, ale nemůžu za to. Je tu moc lidí a spoustu mobilů prostě připojený na nějaký jeden vysílač, takže... Hele, už mám zelenou zase. Teď by to mělo být ok. Děkuju za dárky jinak. Kurva, já teď no, já jsem vstala asi nějak... Kdy jsem vstala? Třeba v 8:30. Jo, a hned jsem jako šla a zkoušela jsem to dešifrovat podle toho mailu. Ale prostě o nic jsme nepřišli. No, nepřišli. To je dobře, no. Ale štěstí, že jsme jeli na to správné místo. Kdyby to bylo někde jinde, tak to nestihneme podle mě. Díky moc za dárky. Odjedeš. Ten vítr jde jako docela solidně tam, no. Na čerstvém vzduchu. Jo. No jsem na to zvědavá teda. Tamhle se poměrně jde zkouřit, ničo? Máte to zapotřebí nebo jen ze zvědavosti? Hele, jsme tady jako primárně ze zvědavosti, jo. Jako, není to tak, že bychom tady chtěli zbohatnout, a taky jo. Chceme přispět na charitu, takže... Jo, samozřejmě. Samozřejmě. Tak. Hele, když budu mít... Já si myslím, že každá Kazmova soutěž prostě vždycky byla... Jaká jsou pravidla? Hele, pravidla Kazma posílal těm, co si aktivovali kartu, takže to tady fakt nebudu číst. Tohle je prostě taky o charitě. Tohle prostě není jiný než jakákoliv jiná Kazmová soutěž. Co když ty bankovky budou fejkový? Co když prostě? Tak, dostal jsem informaci. Ale myslím si, že ne. Děkuji za čepici. Díky moc. Jsme připravit znovu. Startuje na helikoptér. Buďte všichni v pohodě, pojďte si to užít. Žádný běhání, vítání, braní peněz. Důležitá informace. Snažte se, nebo buďte rozděleni tak, abyste nebyli pod helikoptérou. Pokud by letěla na vás, nebo cítíte, že ta trajektorie jde na vás, sorry lidi, neovlivním to ty legy. Prosím pod helikoptérou. Já udělal pauzu. Jo, tak to dělal pytel. Takže lidi, helikoptéra je ve vzduchu a jdeme na to. Vítám skoro 6 000 lidí. Nebojte se lidi, já vám to natočím. Já nepoběžím jak blázen, jo, fakt ne. Tady máš jenom v sobě teda. Tak kde poletí? Kde? Kde? Z jaký strany? Druhý do druhé kapsy. Děkuji moc za dárky. Ty peníze poletí, ty peníze poletí tím vzduchem tak 20 metrů od helikoptéry, tím proudem vzduchu. No, taky si myslím. Možná i dál teda. Taky si myslím. Jakože trochu tady fouká a co a před půl hodinou, před 3/4 hodinou tady lítal Kazma s malým vrtulníkem a vyhazoval z něj fáborky, aby věděl, kam jde vítr. Takže držím palce, děkujem. Takže uvidíme, kam to dopadne. Nejsou znehodnocené. Hele, co mi říkal přítel, tak by měly být jako částečně z plastu, takže pokud jsou to nějaký normální nálepky, jako ty QR kódy, tak by to mělo být OK. Tak prosím, snažte se nebýt v letu helikoptéry pod ní, buďte na sebe opatrní a ohleduplní. Tak co kde je? Hodně štěstí. Můžete mi zatleskat? Ty je frajer. Tak co kde je? Kde si myslíš, že to bude? Nevím, já ji slyším, ale nevím. Ty slyšíš fakt? To přiletí přímo od monumentu, ne takhle? To bude strašný vítr, až přiletí. Jo, no tak je to nákladní vrtulník. Ona mi to vzala první, já si to budu na zpátek. Lidi, bude to crazy. Už se to blíží. Teď budou lagy, no určitě, no.
To je u té šifry. Jo, je to u monumentu. Lisa nad Labem. Reálně tady všichni používají mobil doslova, podle mě. Ve všichni. Mají tady všichni data, všichni tady volají, tak se pak nedivte, že jsou lagy, jako jo. Lidi jsme jediný, kdo to streamuje, nebo je tam ještě někdo? Já si myslím, že to streamuje víc lidí. Ale jakoby nikoho jsem tady neviděla, že by to streamoval, ale... Ale tam je ten dron. Já vám přiblížím drona. Sice to nebude moc vidět, jo, ale tam je dron. Já už jim dávám tašku. Dej tašku, lol. Z toho pozoru, jak to spadne. Máš to přiblížený trochu? Já jsem přiblížila toho drona na chvíli, ale mě zajímá ta helikoptéra. Slyším. No taky slyším. Tam, Už vidím. tam je. To je tak malá helikoptéra tady tam. Co si děláš, prdel? To je No to je velká helikoptéra, ty vole. To je nákladní, no. To je velká. Jako za ní, jak je ta malá, ne? Ten kontejner tam. Lidi, snažím se vám to přiblížit. Dneska já nemůžu jít rychlejš. Ona poletí stejně sem. Hele, tam je ještě druhý, tam je ten malej. No, teď jo. A tam je za ním ještě. Jo. Ještě 3 za ním. vrtulníky, ve vzduchu jsou momentálně 3 vrtulníky a 1 dron. Hele, všichni to natáčí doslova, bude všichni. Takže 4 vrtulníky a 1 dron. Zdravím všechny. Se mi připomínám, nebuďte pod dráhou letu helikoptéry. Já bych ráda. Spadne celý. Já bych jakoby ráda, ale já nevím, kam poletí. Já se jí bojím. Jo, ona poletí takhle. Ona poletí takhle, podle mě. Na tom kontejneru je napsáno Fortuna. Jo, Neboj se, v klidu, nejsme pod dráhou. já se bojím. Neboj se. Tak tohle je super. To je paráda. Tak kdy to otevře? Já nevím. Podle mě. Co? Tak to je fakt nízko, ty vole. Je to tady. To je fakt nízko. To je dobře. Tak jste nízko. To je nebezpečný trošku. Jo. To musím otevřít každou chvíli. A už to padá.
snažím najít přítele, já jsem ho ztratila doslova. Mám prachy, jo, ale přes ty lidi se dostavíme. Kde je ten Maňa? Já nevím, kde je. Pokusím ještě něco sebrat. Já potřebuji najít přítele, tohle. Je to crazy. Lidi, mám pár doláčů, jo, ale doufám, že můj přítel jich ukořistil víc. Není to pravý. Hele, to se přesvědčíme pak. Děkuji moc za dárky. Díky moc. Já nemůžu najít přítele, já jsem ho ztratila na začátku doslova. Já to tak nehrotím. Já mám jenom jednu ruku. Kde je ten Maňa? Já potřebuji fakt najít. On má modrou bundu doslova, to neuvidím, to tady má skoro každý doslova. Lidi, bylo to crazy, bylo to hustý. Ach jo, já ho
Lidi, já bych to ráda odlepila. Lidi, já bych to ráda odlepila, ale já si to nemám kam dát zatím. Ale určitě vám to ještě zastreamuju. Akorát musím najít přítele. Jak se dostanu domů. Víš tak? Nebo jako dostanu, ale já stejně ho potřebuji najít. Já ho vidím asi. Já ho vidím. Já ho vidím. Asi ho vidím. To je určitě Maňa. To je možná on. Já jsem si skoro jistá, že to je on. A doufám, že to je on, prosím. Lidi, jsem zvědavá, kolik to ukořistí Maninka. Já ho vidím, on mi jde volat. Já jsem si jistá. Lásko! Vyšli na mě. Hlas je asi slabý. No. Láska, já za tebou jdu celou dobu. Já jsem tě dlouho najít. Dívej. Crazy. Crazy. To ještě bude moc znát. Jsi v pohodě? Je to pravý? Je to pravý. Fakt? Ukaž to na to. Ne. Je to pravý. A zkoušel jsi už ten QR kód dát dolů? Ještě ne. A však stejně budeme posílat na tu charitu. Zatím mi to nedával dolů. Ok, dobrý. Tak jo. Lidi, bylo to crazy. Bylo to šílený. Reálně. Ale to bylo úplně hustý, jak se to rostlo. Jo. Ale reálně já jsem to natočila. Prostě jednu lineu. Před tou lineou milion peněz, za tou lineou ani dolar. Ani jeden prostě. Jsi šílený. Kolik máme peněz, ale nevím. Teprve bude počítání. Budeme počítat. Ale Lucka vám to určitě spočítá. Mimo peněz mám taky hodně bordelu. Hodně bordelu, no. Ale já jsem tě úplně ztratila. Jo, já jsem tě úplně ztratila. Asi 2 vteřiny po tom, co to začalo padat. Já taky. A já jsem úplně byla v prdeli z toho, že jsem tě neviděla vůbec, nikde. A pak jsem šla zpátky a viděla jsem tě v dálce, já jsem tě poznala mezi těma všema lidma. Já jsem tě viděla. Tak to jo. Já vím, že jsi mi napsal, ale já jsem se na to ještě nekoukla, protože jsem měla peníze a... Na ty betony asi nemůžem, co? Že bych tam vyskládal, víš? Ne, to asi ne. To asi ne.
Lidi ještě sbírají dál. Hele lidi, ukážeme vám, jestli ten QR kód půjde sundat nebo ne. Jo, ukážeme vám to a taky. Tak jo? Tak asi konec akce, nebo budeme tady čekat ještě? Hele, já to tady natočím. Tady je strašně moc lidí, pořád. Už odcházejí samozřejmě, už to dozbírali. Dron, všude dron. A jako bylo to hodně hustý. Ty jsi běžel, viď? Jo, no tak. Ale Tam musíš běžet a přitom sbírat. bylo to crazy. Díky moc za dárky, díky moc. Jakmile jsi v zadní léně, tak už na tebe nic nezbývá. Ukaž jednu Ještě to bankovku. nech asi puštěný. Ukaž bankovku. Já vám ukážu bankovky. Nemáte bankovky. Proč ukazovat jenom jednu? Počkejte, vydržte. Už mi to zavostří taky někdy. Lidi fakt jsou real. Jsou real. Je to vidět. Takhle je to vidět, si myslím. Kolik toho máme? Nevím, hele. Upřímně. Až to spočítáme, tak Kolik jste nazbírali? něco málo tam bude. Pěkná práce, a podpoříte do něho? Určitě, Jo. určitě jo. Kdo to je za maně? Kdo to byl? Ty taky streamuje Vestek. Nejsi tam fotí nebo co? Asi jo. Já ti to dám do té tašky už. Jo, ty dolára. Budu ve videu asi. Jo, budeš ve videu 100%. Počkej, vyndí tu trávu. Ježišmarja. To nechcem. To je jedno. Neřeš to. Bo z toho nemáme, no já vím. Tak jako ono tady bylo fakt hodně lidí. A jakoby já jsem to hlavně streamovala. Já jsem to tak nehrotila prostě. Máme pár peněz, hele. Nás to stačí. Dáme něco na charitu. Ale spíš na Donio. A uvidíme, no. Přesně tak. Tak jo, tady to vypadá, že už to moc nebude, takže končíme. Možná ještě tam někde hodně daleko. Ne, Díky moc za čepici. Aby se teď hodila proti tomu sluníčku. Není nic, tak my asi už jdeme, co? Si už půjdeme. Ale to bylo fakt hustý. Jo? To bylo tak hustý, jako. Jsi nestíhal fotit. Já jsem to natáčela, nebo to spíš streamovala. Super, to chci pak vidět. Já chci vidět, jak to padá, jak běžíš za těma lidma. Ježišmarja. Jak na tebe padají ty prachy. A já jsem to, ale já jsem jako neběžela, já jsem prostě šla, protože já jsem měla jenom jednu ruku, že jo. Já jsem vzala ty dolary, tak jsem vzala ještě nějakých pár a to bylo celý, ale jako chtěla jsem nějaký vzítky, já jsem je ukázat na stream. Jo. Hele, všichni už pomalu to balej a jdou, protože už tady žádný nejsou asi. No možná nějakých pár, někde odletělo. Takže to asi Taky ukončíme. myslím, že ne. Ale jako hustá akce. Kazmo, dobře ty? Přesně, Kazmo, jestli toto sleduješ teď live, tak děkujeme za to, co děláš pro Donio a Jo. je to úžasný. Byl to cool nápad. Sice jako ze začátku jsem tomu moc nevěřila, jo, ale doufám, že to hodně lidí, jako, že si hodně lidí třeba aspoň jeden ten dolar, ten jeden QR kód prostě dá na to Donio pro někoho. Doufám, že prostě ty lidi vypadají, že jsou úplně v pohodě, jo, jako neviděla jsem nikoho, že by prostě vyloženě Ne, nikdo tam nepral. A tam se prál nebo něco. I v tom davu prostě ty lidi Bylo to prostě cool. byli jako fakt v pohodě. Nikdo na nikoho netlačil, prostě každý si jel svoje. A kolikrát prostě, když mi někdo šáhnul po dolaru, po kterém jsem šáhal já, tak třeba řekl i sorry. A tak. Takže Jo. jako
Bylo to cool. Tolerance tady byla fakt super. Tak Se lidi jako nelezli do zelí a tak. všichni jsou blázni stejně jako my, ale zase, Lidi ještě umějí přemýšlet. jo, Snad se tu nestalo nic vážného. nevypadá to, hele. Jako, ta blouka už je skoro prázdná, bych řekla. Všichni už tak nějak jdou. Jo. Jo, vypadá to, že tady nikdo jako nějak extra nic neskoušel dělat, něco crazy. Tak jo, Takže lidi, děkujem za podporu. děkujem za stream, děkujem za to, že jste tady byli. Bylo tady 8 000 lidí třeba. To bych neřekl. Bylo. Fakt? Viděla jsem 8 lidí. Jo, jako na streamu. Jo. Na louce tak 400. No, na louce jich moc nebylo, to je pravda. Tak lidi. My ještě teda dojdeme k autu. A pak to asi vypnu už. Ještě možná zkusíme z nějaký té bankovky dát dolů ten QR kód a... Děkuju za čepici, díky moc. Díky moc, že jste tady byli. Nemuseli jste sem ani jezdit. Jsem vám to streamovala. Jinak se omlouvám za lagy, pokud nějaký byly, ale nemohla jsem to nějak ovlivnit. Děkuju moc všem za dárky. Kde to bylo? Bylo to v Lysí nad Labem. U monumentu to bylo. Tak jdeme. A pak můžu pak jenom, že ty vzal na chvilku za tohle, aby se... Sorry lidi. Já vám ještě přepnu kameru, abyste viděli, že tady je strašně moc aut. Sorry, promiň, já jsem to nedala. Lol, někdo vyhodil $1. $10 Lol. To je cool. Jsou frajeři. Teď tady bude zácpa. Hele, půjdeme na druhou stranu, nebo... Ne, Ne, tak jo. Na druhý tě právě něco může přijet, ne? Já mám sestru. Já jsem mu ten $1 vrátil. Jo? Do okinka, jo. Jsi dobrý. Kolik lidí tam jde, no, bylo tam docela dost lidí, ale jakože čekala jsem víc. Ale už je to dán. Už jsou všechny $, v tahu. Děkuji moc za klobouk, díky moc. Kolik máme peněz, hele. Ty jsi hodnej, ty jsi dal $1 někomu. Jo, klukovi, nějakou malýmu. To je pěkný. Kolik máte a co je ten QR kód? QR kód je na Donio. To říkal Kazma, jo, ale ještě jsme ho neskoušeli, takže nevíme. Tady bylo to všechno, nebo si Kazma něco nechal? Tak utíkej. Dobrý. Sorry, já nedám pozor na cestu. Hele lidi, doma, no, možná v autě to spočítáme, možná. Jo, a dávám vědět, kolik máme. Pozor. Policii. Pozor. Uhni, lásko, uhni. Jo, to je sanitka. Dobrý.
Je tam byl malý chlapecek. Kde? Vepředu. Tam v té sanice. Jo? Jo. Vidíš. Tak přece jenom se něco stalo. Ale doufám, že nic vážného teda. No i když jako to by asi tady nebyla sanitka, kdyby to nebylo vážné. Crazy. Lidi, tady bude zase debilní signál, tak sorry. Jela sanitka. Něco se stalo, bohužel. Doufám, že jako... Ona tam byla na té akci a jenom chtěla rychle. Myslíš, jo? Já taky si myslím, ale jako já jsem fakt neviděla jako nikoho, že by byl jako nějak prostě, že by někoho jako strčil, nebo já nevím. Jako možná se to mohlo nějak stát, jo, ale nevím. Tak oni fakt přesně varovali. Jasný, no. Kolik máme? Hele, já fakt nevím. Už jsem to tady říkala několikrát, že nevím zatím. Nepočítali jsme to ještě. Teď jdeme k autu a tam se uvidí, hele. Zatím to... Počítat auta? Jo, asi může. Jestli chceš. Jsi doma. Jo? Jasně. Tak jo. Teď něco ještě vyházíme na dálnici, takže... Hele lidi, tak asi potom zapnu ještě možná stream až doma. A až dojdeme k autu, tak to asi vypnu. Děkuju moc za všechny dárky, za všechny lajky. Je tady 537 000 lajků doslova. Jo, díky moc. A bylo to jako hustý, no. Jsem ráda, že jsme se měli. A že jsem to mohla streamovat pro vás. Kazma, děkuju moc všem za sledování. A jinak Kazma byl ve vrtulníku asi, protože myslím, že to říkal ten, co tam mluvil, tak myslím, že byl ve vrtulníku asi. Jo, nikde dole jako nebyl, si myslím. Viď? No jako my jsme ho neviděli. Neviděli jsme ho. Jsme v vrtulníku a pouště po Jo. Děkuju moc za dárky, za růže. Díky moc. Kde to bylo? Bylo to u monumentu. Lysá nad Labem. Se musím zařadit tady. Lidi, sorry. Zase mám blbý připojení. Sorry. Už to vypněla. Jo, tak jo. No nic lidi, díky moc, že jste tady byli. Já to vypnu a pak ještě možná doma to zapnu, abych vám řekla, kolik jsme ukořistili a jak je na tom ten QR kód, jestli se dá sundat nebo ne. A tak. Tak se mějte, přeju vám krásný den a zatím čus.